Já věřím, že se mají dobře, že jim nic nechybí. Já nějak nevím, co na to říkat. Zbinda je dojatej, nemůže mluvit. Mě to zbavilo slov na chvíli, nebyl jsem schopný moc mluvit. Uvědomil jsem si ten život tam, který teďka nemám a... Zdeněk z těch fotek byl takovej zaražený. Já jsem nikdy takhle dlouho od rodiny ještě nebyl pryč a i když jsem teďka v podstatě krátce od rodiny pryč, tak už vím, že mi chybějí.